so, Zitronenzeitung, ein Rock. Krásně tichý Citroen, slyšíte to? Vše pod bytí tohle auta. Ah!
set. Zeptám se Františka Pelky, ve výsledcích jste relativně hluboko, tam obvykle nepatříte, takže čím to? No tak prostě se nám nedařilo, dá se říct, vůbec nic, ale začali jsme nějak moc opatrně a ve chvíli, kdy jsme na druhém vinci chtěli zrychlit, tak jsme skončili v příkopě a trvalo dost dlouho, než nás diváci, kterým tímto děkuju, protože jsou si od vláta ještě teďka vytáhli ven a tím bylo dáno, že vlastně už nemáme šanci na nějaký lepší výsledek. Fajn, takže jsme slyšeli vysvětlení Františka Pilky k jeho nepříliš lichotivému umístění, ale uspívá se, tak snad ho to vidím na příští rok. Fairly. Tak, to je výborný přístup. Díky. František Pilka, Richard Schwarzbach.